Nové dopravní hřiště prošlo 13. května slavnostním otevřením v Bystřici nad Pernštejnem. Červenou stuhu kromě současného a bývalého starosty přijela přestřihnout také krajská koordinátorka BESIPu nebo senátor Josef Klement. Celý ceremoniál se nesl ve znamení bezpečnosti a kromě samotného dopravního hřiště si mohli návštěvníci zblízka prohlédnout také vybavení složek integrovaného záchranného systému. Znamená to, myslím si, hodně. Hlavně si slibujeme hodně od otázky bezpečnosti na pozemních komunikacích nebo vůbec na všech komunikacích, protože děti se naučí ty správná pravidla, které mají. Není to tak, že bychom tu dopravní výchovu neučili, protože ona je součástí školských vzdělávacích programů ve školách. My jsme samozřejmě dopravní výuku učili, ale jezdili jsme do Žďáru, protože ve Žďáře jednak je dopravní hřiště, ale je tam i obsluha, která byla ochotná naše děti z našich základních škol vlastně v podstatě svého ORPčka přijmout. My samozřejmě dlouhodobě uvažujeme o tom, že dětské hřiště podpoříme, vybudujeme, dlouho se nám to nedařilo, byly jiné věci, krátkodobě fungovalo i dopravní hřiště na asfaltové ploše u fotbalového stadionu, ale to bylo mobilní, vždycky schovávat překážky, dávat tam zpátky, nebylo to takový to plnohodnotné. Senátor Josef Klement během své úvodní řeči poděkoval Bystřici za realizaci tohoto projektu a promluvil o nutnosti prevence. Já jsem moc rád, že vedení Bystřice nad Pernštejnem dbá na prevenci a na výuku mladých lidí právě i v rámci dopravního hřiště znalostí, protože je to velmi důležitý. Dneska se každé dítě pohybuje na chodníku, na komunikaci. Je to úplně jiné než za našich dob, kdy jsme opravdu tam třeba na tom chodníku byli sami. Dneska se tam pohybují koloběžky, je tam smíšený provoz s kolama a myslím si, že opravdu je potřeba vidět, aby děti už útlé mládí tyto základní znalosti měly. Stavba dopravního hřiště se setkala s několika komplikacemi, kdy se nejdříve nedařilo ve výběrovém řízení vysoutěžit vhodnou cenu a následně zpomalilo výstavbu také špatné počasí. Kromě stavby bylo ale třeba také proškolit lektory, kteří budou s dětmi pracovat. Momentálně máme 4 certifikované lektory BESIPu, prošli jsme zkouškami a od nejmenších dětí, kdy chystáme programy, preventivní programy dopravní výchovy pro předškoláčky, pro školáky, povinně mají 4. ročníky ve výuce, vlastně ve školním vzdělávacím plánu, 4 hodiny teoretické výchovy, 4 hodiny praktické, zakončeno zkouškami a průkazem mladého cyklisty. Přes starší žáky, budoucí řidiče jednostopých vozidel, motorizovaných, až po středoškoláky a vlastně i univerzitu 3. věku. Výuka dětí začíná přímo na školách, kde probíhá teoretická část. Následně se pod dozorem lektorů přesunou žáci na asfaltové dopravní hřiště. Na tom mají možnost se v praxi naučit reagovat na nejrůznější situace. Nechybí ani železniční přejezd. Dopravní hřiště jsou v České republice fenoménem a na poměry našich evropských sousedů jich zde máme vysoké množství. Neodmyslitelnou součástí bezpečnosti na pozemních komunikacích je BESIP. Za ten přijela na zahajovací ceremoniál jeho krajská koordinátorka. Je to velká zodpovědnost, protože tady opravdu udržujeme tradici a vlastně dopravní výchovy jako takové, udržujeme tady tradici značky BESIP a toho, že vlastně více než 50 let už tady systematicky nějakým způsobem přistupujeme k tomu, že od malých dětí v mateřských školách až po ty středoškoláky a vlastně i po dospělé řidiče, po seniory edukujeme širokou veřejnost i odborníky právě v oblasti bezpečnosti silničního provozu, jejího zvyšování. Slavnostního otevření se zúčastnilo zhruba 120 dětí z 5. ročníku základních škol a 80 dětí ze škol mateřských. Ve výbavě hřiště na ně čekalo několik kol a koloběžek. Dopravního značení je na hřišti rozmístěno velké množství. Oproti reálnému stavu jsou značky zhuštěné a vzdálenosti mezi nimi jsou zkrácené. Pro děti je tak výcvik o to náročnější. Mě to hrozně bavilo, protože mám ráda jezdění podle semaforu. Měla jsi něco, s čím jsi měla třeba problém? Párkrát jsem neukázala. A to je všechno se. Tak mě to strašně bavilo. Já už jsem byla i jako vežďaře na dopravním hřišti, ale připadá mě, že tady to je jako lepší. Dopravní hřiště by vedení mělo rádo otevřené i pro veřejnost, a to v odpoledních hodinách a o víkendech. Plány města ale u tohoto hřiště nekončí. Již teď se chystají také projekty nového skateparku a asfaltového pumptracku.